Třetí věk skončil a klid i mír zapustili ve Středozemi své kořeny. Ne však natrvalo. Neuběhlo ani pár let a zlo opět začalo hledat cesty ze svých úkrytů na povrch světa. A já, král Eomer Rohanský, se musel opět bránit svůj lid. Střetli jsme se s Horali v dosud největší bitvě 4. věku. Bitva trvala již několik dní. Museli jsme ustoupit a já náhle zjistil, že jsem úplně sám. Kde jsou ostatní? Co se stalo? Králi, proberte se! Musíme do šerý brázdy! Chceš co? Pořád neberou? Ne, už to není, jaký to bývalo. Člověk čeká celý den na jednou bohou rybu. Nemáš vlastně svůj proud? Já, kamaráde. Já mám něco daleko lepšího. Přišla nová dodávka do lanského listu. Proč to neřekl hned? Proč tady ztrácíme čas? Tak jdeme. Jak se má, Faramer? Brál se v něm nezapře. Nejradši by neopouštěl hranice našeho kraje. Však nám co tehdy také nikam nechtělo. To je sice pravda. Ale vzpomínám na to rád. My jsme dlouho neopustili hranici našeho kraje. Už to tak bude. Ale víš, Pipe, už patříme mezi starce. To je to, že jsem vás našel. Asi před hodinou se u nás zastavil takový vysoký pán, nějaký voják, světlovlasej, blonďák a předal mi tohle psaní. Pro vás, ale potřebuji Svědomíre. K nám přišel dopis pro Sluníčka. Asi jo? No nic, musím zase běžet. Co se děje? Píše, Eomer byl v bitvě a je těžce zraněn. Podívej. Rád bych ještě jednou uviděl tou veselou tvář a nějaký ten hospodský taneček spolu s mistrem Pipinem. Vím, že už nejste nejmladší, ale přesto doufám, že se vám toto pošetilé přání podaří vyslyšet. Co budeme dělat? Já už se na to necítím. Jsme příliš staří. Ale, Pipe, už jsi sám říkal, že chceš vidět ještě nějaké naše přátele. Sice ano, ale cestu do Edorasu už nezvládnu. Ale nemusíme jít pěšky. To je maličkost, ale já jsem vladykou celého tohoto kraje. Já se nemůžu jen tak zbalit a odejít. Pipe, poslouchej. Bude to, jako říkal Bilbo. Bude to cesta tam a zase zpátky. Ne, Smíšku, ještě si to rozmysli.
Pipe, Jsi nemyslel, že odejdeš jen tak bez rozloučení. víš, já jsem zjistil, že říct s Bohem je mnohem těžší, než jsem si myslel. A o slovíčku nashledanou tě naučili? V tom případě za pár měsíců nashledanou, přítele. A ne, že nám uděláš zase ostudu. Kusím se. Skřeti. Pipe, To víš, s pány mi to šlo vždycky líbí s mečem. Rychle, musíme pryč. Musíme přes hory. docela rád bych si poslechl příběh, jak se taková pohledná mladá hobitka dostala do spáru skřetů takhle daleko od kraje. Já sice jsem krajanka, ale poslední léta jsem žila v Minas Tirith. Při jedné cestě na sever mou družinu přepadla skupina skřetů a já se dostala do jejich zajetí. Nebýt vás, kdo ví, co by se mnou bylo. Vy jste mě asi nepoznal, vidíte, pane Smělmíre. Připomíná mi našeho starého přítele sama. No jak pak by ne, vždyť je to můj tatínek. Pipe, vždyť to je Rušenka Křepelková, dvorní dáma dámy Arven. A už jsme od vás několik let nedostali žádnou zprávu, ale jsem tak rád, že vás vidím. No ale tak teď už pojďme. No, tak jdeme. Stůjte! Kam jdete? Dostali jsme pozvání od krále Eomera. To asi těžko. Král Stoná návštěvy nepřijímá. Chce nás vidět. Promiňte, pane. Nepoznal jsem vás. Halet, k vašim službám. Jak se daří? Bývalo už lépe. Račte stoupit. Můžu nějak pomoci? Paní, kudy mám jít ke králi Eomerovi? Tak to musíte tudy. Děkujeme. Ale chcete jabko na cestu? Ne, děkujeme.
To byla dlouhá cesta. Račte vstoupit. Tady radši počkej. Tak jste to nakonec dokázali, přátelé. Jak by ne? Ještě přece nejsme tak staří. Toto je má jediná dcera Lotýria. Ráda vás poznávám. Tatínek vás vyprávěl neuvěřitelné příběhy. Tatínek rád se teda přehání. A jakou jste vlastně měli cestu? No, podle tadyhle Pipina to bylo bez problému, ale skutečnost byla trošku jinak. A zachránili jsme ze zajetí skřetu jednu dívku, za které se posléze vyklubala dcera našeho slovutného starosty sama. A jste ji nechali stát za dveřmi? Pojďte jí dál. Znal jsem vašeho otce. Byl to muž s obrovským srdcem a odvahou. Koukám, že čest a spravedlnost museli zase jednou zachraňovat stateční půlčíci. Na dnešní večer jsem připravil velikou hostinu. Na počest mých přátel. Už se nemohu dočkat. Kdyby svět byl každý sud, nejlepší pivo máme my, to mi srdce každý buď jak buď. Nejlepší pivo máme my, to mi srdce každý buď jak buď. Tak jen holka nalejvej, ať nepadá ti pěna, ze sudů honosudů, příznivá je cena. Přátelé, vím, že můj čas se pomalu krátí. Leží mi však na srdci ještě poslední starost. Lotýriel pomalu dorostla do věku na vdávání a já mám obavy, aby si našla toho správného ženicha. Co mi poradí vladyka kraje a pan Rádovska? Vzhledem k této naší výpravě se obávám, že tato označení už jaksi nebudou v platnosti. Co si myslíš, Smíšku? Jak já znám naše sousedy, ty už nás zcela jistě zapomněli. Ale, pane králi, jak o tom tak mluvíte, mě napadá jedno jméno. Slyšte, krále, jak by se vám pro vaši dceru líbil ženík vysoký skoro 4 stopy? Nuže? Tadyhle Pipin jednoho takového schovává u sebe doma. A má jméno v skutku královské. Jaké? Faramir Bral. Toho bych bral. Pipe, tady vybrali. To není jako v kraji, tady je živo. Půl světa jsme museli ujít kvůli pořádným rybníku. Jak se vám daří? Zdravím. A skvěle. Chcete si k nám přisednout? Jistě. Ale na chviličku. Budu muset zase za tatínkem. Teď právě usnu. Znali jste mého dědečka? Krále Theodena? Samozřejmě. Tady Smíšek s ním bojoval. Opravdu? Ano, v bitvě na Pelenorských polích. Už taková byla v té době nouze. Já ho bohužel nepoznala. Zemřel dřív, než jsem se narodila. Má paní, král je mrtev.
Žije? Co tu děláte? Měli jsme namířeno do Minas Tirith a přepadli nás skřeti. Tady není bezpečno. Běžte, já se o ní postarám. Trpaslík Minas Tirith. To nikdy nečetl Aragornovi dopise? Gimli jsem už dávno poslal část svých lidí, aby opravili tohle město. Vy tady počkáte. Můžete dál. Přišli od někud z jihu. Přátelé můj. Přijdeme spíš později. Jaké krásné překvapení, přátelé. Co nového v kraji? Pořád je tam náramný klid. Sam byl zvolen za starostu, než před 2 lety zmizel. Šel navštívit dceru k Vyžovým kopcům a pak se po něm slehla zem. Neslehla. Vy víte, co se s ním stalo? Ano. Hraničáři, kteří hlídají hranice kraje, ho viděli, jak odcházel od své dcery. Pak ho sledovali až k šedým přístavům, kde sedl na loď a odplul. Do země neumírajících. Tam přece nemůže. Zvládl to. To už se nikdo z nás nedoví. Ale mé srdce mi říká, že ano. Konec konců také nesl prsten, právo by tedy na to měl. A k tomu ohnala láska k Frodovi. Přesně tak. Smíšku, co si náhle tak posmutněl? To kvůli růžence? Ano, její smrt mě velice zasáhla. Ale teď mě zarazili ty hraničáři, kteří hlídají hranice kraje. Nikdy jsem žádného nechytil. V tom případě si s nimi budu muset promluvit a pochválit je. Protože jestli unikli bystrému oku i pána Rádovska, pak dělají svou práci moc dobře. Pěknej, co? To namaluje jako páru Saurona. Co se stalo? Všichni stárneme, ale ten každý si to dokážeme přiznat. Ale to není nic vážného. Vidíte, má paní. Budu v pořádku. Mám tu ty nejlepší léčitele. Smělmír a Pelegrin. Smíška a Pipina jsem znal dlouhá desetiletí. Ovšem dosud nevím, kde se v nich brala ta odvaha. Snad pramenila z jejich veselé a dobromyslné nálady. O níž se již dlouhá léta skládají písně. Minuta o dnešním dni bude mít velmi smutný nádech. Odešli ti nejmenší a přitom největší hrdinové. Dobyvatelé železného pasu a ochránci Gondorského království. Ale zejména
naši přátelé.